Hezky, tímhle tím bych vás strašně rád přivítal již u 9. dílu z Devil May Cry 4. Jsem tady opět s Bráškou Tekem, který už teď konc momentálně 9. misi mastí, že? No, tak nějak snažím se protloukat, no. A já teprve teda jdu na úplně samej začátek s tím, že trochu se mi to laguje, protože renderuju a nahrávám věci na YouTube, takže se omlouvám za tenhle ten díl, bude asi trošku zalagovaný. A teď konc se podívejme na... Aha, to byla teda dlouhá cutscéna. Jenom ukázka hradu, jestli se ti líbí nebo ne. Jako, být to moje sídlo, tak by se mi líbilo, ale... Ale ten hrad máš dobít a proto se ti nelíbí. Jo. Nikdy, já rád dobývám věci. Jo ne. Ono taky záleží, jak co dobíš, jak kde dobíš a jak koho. Jo no. Ahoj, já jsem Archanděl Michael a rozjebu ti prdel svým... O, on má méč, ne kopí. Aha. Dobře, to nevadí, rozjebu ti prdel svým kjutozním velkým mečíškem. Žil, kamer. Opečíme si ho na rezi. Jano. Miss a miss. A miss a miss. A miss a miss. Oh shit, tohle to se mi jaksi nechce líbit. Jo, aha, vy mě takhle jakože budete najebávat, jo, tak počkej. Aha, tenhle ten je o kousíček jakože chytřejší. No právě, teď na to koukám. A namrdával si ho jeho vlastním mečem. Ale hošku, já nejsem včerejší, nech mě žít vedle debile. Já tě prostě jakože vyrektím, kámo, hej. Ty vole, nelítáš nějak moc vysoko, čím dál tím vejš, ne? Ale vedle, vole. Mhm. Jo no. Teď se o to snažím, ono to není zas tak jednoduchý. Oh. Krom toho, teď jsem si všiml, já mám 30 000 orbů. Proč seš ve zdi, sakra? Mrtvej, nevadí, tak jsem ho vyrektil. Sedm teď na lavičky. Co pak to máme? Hmm.
LOL. Lasery. Ne, nezabije, ale dá ti to damage. Tak, já jsem si vzal Devil Star. Jo no. Jenom mi se trochu nahitovalo, ale tohle se dá zničit, že jo? Tak to na to teď seru. Au, zase tahle ta skupina tohle skupí. Shit happens. Jo, já tady asi zdechnu, jako, jak to tak vidím, tak taky, hele. Ou, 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 ou. Co bys čekal, když umřeš na začátku? Děláš si prdo, že tady budou tíhle ti mrdí ještě furt. Jo, budou, znova. No ale no to... Dělej aspoň to, co ti říkám, ty vole. Když řeknu, kátej, tak skoč. Co to je? Co to sakra je? Jo no. Nevím, jak jsem to udělal, ale zmizel jsem jim jako stín. Je to fajn pocit, když tě trefí jenom jeden ze tří. Boom, wrestling! A tady asi není kde, jak je získat, co? Není tu někde náhodou něco na nákoupení, že by si koupil Staru? A jako, já dostávám taky docela solidní nákup. Tyhle, to je jako kdyby on čekal, až já dopadnu na zem. Jo. Jo no, až moc dobře, hele. O, oh, já ho zabil ve vzduchu, krutý. Ne, to bylo na...
Další něco, co neznáme. Aha, lol. Taky dobrý. Hele, ale zajímavý, zničil jsem ty lavičky na jedné straně předtím a mám je tu, mám tady jenom jako na té jedné straně, na který jsem je nezničil. Au, mně nevyšel skok. Ale nevypadnou třeba z tohohle hávka. Pěkný. Hej, proč to vypadá jako lightsaber? Bože. Se podívej na moje, vole. Netuším. Že by jakože další boss fight už takhle brzo? Ne. Tyhle si jsou v pohodě. Aha, no to už je potom horší. Neboj, já tě budu velice rychle následovat se svýma hádkama. What? Nedám. To se ti lehko řekne, když se mi to seká. Nazdar, mrtvej. Tak konečně se mi povedlo ty zmrdy sundat. A máme tady nějaký nový magický artefakt. Co po to je? To vypadá zajímavě. Mimochodem, bráška už je u bose, protože já měl drobný problém, protože jak se to seká, tak je to takřka nehratelný. Ale tak... Snaha je nějaký klíčku. Počkej, zpomalovat času. A kudy mám jít? Au. Au. Vot. OK, tak já si chvíli počkám, až se to zase vypne. Zapnu si to, jako já s tím vůbec nevím, já tomu nerozumím, to je tyhle. No dobrý, teď jsem to proběh, super. Kurva, proč jsem dole, já nemám bejt dole. Já měl jít nahoru po schode. Takže takhle, ne dolů, ale nahoru. Bože, co to je? Tady vidím něco, co musím aktivovat, tak to aktivuji a na nic si neptám.
Jasně, tohle to není pro moji sílu ruky. Sakra, co to? To se mi nelíbí. Jo, to je vlastně jenom ta arena. Nevím. Hápek mám dost, ku podivu. Tak jo, dostaneš rektan do ty zmrdě. A ty taky. No a ty taky. Jak to, že nechceš umřít? Zdechni. No proto. Co teď? What? To je výtah. Aha. Shit. Ten, ok. Zoom, zoom. Kam mám jít? Au, aha. Shit. Ne. Ty vole, já jsem už kretén, já jsem spadnul dolů. Neříkej mi, že tady výtah nebudu mít. Ano, musím si ho opět přivolat. Chápu. A přivolám si ho evidentně tamhletou sračkou. Počkat, já to nemusím mlátit znova. Au. Takže dobrá tedy. Jo. Okay. Takže evidentně jedu do dalšího patra. Oh. OK. Tyhle ty ledový parchanty nikdo ale nemá rád, jako jo. Nevadí ti, když s tebou jaksi zametu podlahu. Jako víš jak, kámo, nechci ti nic říkat, ale mám tady bordel a ty mi prostě jako že zdrhat nebudeš. Jo, a jako prostě já tady chci mít pořádek, takže prostě nejdřív tebe sundám, uklidím s tebou. Aha, on se mi sem spavne hnedka novej, dobrý. Tak s tebou jebnu od tohohle z toho, chytnu si tě znova takhle, mrdnu s tebou znova, chytnu si tě znova a mrdnu s tebou znova a prostě znova. Zjistil jsem, že na tyhle ledový stráče je dobrý používat hlavně tohle z toho, že prostě pak jsou bez šance vám cokoliv ubrat. Ano, ano. Akorát tím nebudu. Ona víte, má ty nějaký svůj kole vás. Au. Au. Do prdele. Jak se mám dostat zpátky? Počkej, když mám tenhle ten dvojskok, nepřeskočím to? Asi ne, no. No, takže tohle to jakože napáná, na první prostě easy. No a to druhý, ty vole, hej, počkej. Takhle, a takhle, vole, jebem vás. Další patro a já jsem, já mám čím dál tím méně životů. A je, co to je tohle to? Kolik vás tady bude? S těma je taky dobrý jenom takhle jakože zametat, protože když s nima mlátíte okolo sebe, tak oni nemají moc velkou šanci vás jakože trefit, protože prostě vy s nima můžete rubat zároveň i ty jejich jakože kámoše. Je to docela účinný. Ty vole, ono jich je tu čím dál tím víc, proč? Dva jsou mrtví, dva další přibyli, brutálet. Oh shit, oni mě trefili, dobře. Zametu s tebou, jestli ti to nevadí. Oh. Vy smaž. A znova a bum a prostě lehni si a dobrou noc ti říkám.
A jdeme opatro výš. Kudy mám jít teď? Že by se to odevr... Aha, tady. O, zelený orb, ano, do plných životů. Možnost nákupu. Co bych mohl vylepšit za 3000? Nevím, nic vylepšovat nebudu. Podívám se spíš na itemy, jestli bych si nemohl koupit poslední modrý orb. Ok, tak prej asi ještě ne. A co kdybych si koupil purple orb nebo nějaký gold orb? Ne, dobře, blbej nápad. Takže nic kupovat nebudu. Jdu rovnou dál. No, kde to je? Nějaká novinka tohle z toho. Já jsem měl ovku a má. Ale, pšt. Ty už to viděl, ty můžeš si dělat, co chceš, ale já ne. Nech ta. Ten návrok má velký meč. Nevadí. To vůbec neumí. A o tom to je. Je to hnusný mutantský brouk, co by si chtěl, aby uměl ze zbraní? Why to kill you? Save kill you. Ale typu, že to bude sráp a bude furt ve vzduchu. Oh, lagy. Zatím se jeví docela easy. Zatím. Typu, že tohle je jenom taková ta jakože slabší forma, že přijde nějaká druhá silnější. Sakra, proč můj Devilbringer nemá takovej dosah? A co to jako dělá? To se mi nelíbí. Oh, aha. Shit, on si dobíjí životy. Hej, tak ty sráči, to jsi přehnal, nemyslíš? Hele, ale víš, co ti povím, já se taky dobiju životy. Au. Co tu sakra je? Mrdnu si po tobě. Ne. Ty vole, já tady na něm rypnu. Tak já nevěděl, že si může dobíjet životy, viď? On mi vysaje skoro všechny hápka, on má pak skoro všechny hápka plný. To je prostě nemyslitelný úplně. What? OK. Dobře. Fajn. S tímhle bossem si ještě prej užiju trochu srandy. No dobrý je, že nemusím od samého začátku. Dobře, podívám se na ty skily. Počkej, já bych mohl možná... Ne, nemůžu je matat. Do prdele. Ne, to taky nechci. Back, počkej. Ability. Co můžu? Tablehopper, to mi je teďkonc úplně na nic. Tohle bych potřeboval. Ne, tohle. Počkej,
na Orbiseru, vole. Enemisty, Devilbringer mám naplno, do prdele, co já si můžu vylepšit, kurva. Split, Exceed, hele. Nemůžu rovnou trojku. Musím mít předešlý levely. Počkej, co dělá tohle sto, co to je? Hej, ale to by mohlo být účinný. Já to zkusím, uvidíme. A itemy vlastně jsem říkal, že teďkonc ne, protože potřebuji 50 tisíc, abych si koupil poslední modrý orb, který můžu koupit na HPčka. Zbytek do full HP si prostě ty orby musíte dozbírat. Jo no. Ještě kdyby se mi to aspoň jakože tak nelagovalo, jo, tak bych byl jako spokojený, jo. Hej, kámoš, ty swordy, vole, pošli do prdele, jo, víš co. Jo, teď pro změnu zase mačkám špatný klávesy. Chci chytit ten meč, abych mu ho mohl narvat do prdele. Vot. Ne. Možná trošku. Vymetu s tebou podlahu, vzduch, všechno, vod, OK. Docela hodně. Potřebuji bílej orb, ano. Aj, do prdele. Ono je to zabije, nebo tady sakra. Já bych se k tobě jakože i přitáhl, víš? Oh shit. Aha. Ty vole, já ho prostě musím ho snídat. S touhle střelbou mi strašně připomíná toho první, toho bose před ním. Kondo. Už chybí jenom pár ran a chcípnu. Je dole, yes. Gratulujte mi, já ho sundal, oh yeah. To já jsem prostě dobrý, bro. Ne, už jsem ho sundal. Vat, co tu dělají ty dlasty? A je, jeho kámoš.
prdele, tak jak často proti ním budu bojovat? Neříkej mi, že příští boss fight bude proti obou dvou. Sparda. What? Wow, tak tohle to chci umět. No jako mohla by být Nerova nějaká ultimátní schopnost, že když budeš mít minimum HP, tak získá prostě úplně brutální, abnormální sílu. Ale to už by potom byla ta hra tak strašně nudná a jednoduchá. Ale tak nevadí, jako bylo by to asi hodně zajímavý, hej. Co? To víš, že jo, ty debile, rozbí to, ještě se to s tebou propadne a někam spadneš, hej. To je dobře, že to rozbí. Jo? Jo, uvidíš, co se tam tu velkou kytičkou v dalším díle. No počkej, to je pro další díl, nespoiluj. Jako, jo dobrý, já vím, hej, jde, jako debil, jako debil. Jako C. Cecilka, no jo, no, tak se nevytahuj. Tak já mám bose na první pokus. Polep mi prdel, já mám zase jiný bose na první pokus, počkej. Jo, no. Jo. No, tak jo, takže tímhle s tím se s vámi s bráškou loučíme u kurva hodně dlouhýho 9. dílu a těšíme se u vás na viděnou u 10. dílu. Devil May Cry. Zatím čau, díky za shlídnutí, pokud chcete přidejte like, odběr, blablabla, tohle to znáte, no prostě nazdar. Darec, hradec.